večer, dámy a pánové, děkuji uctivě, dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Samozřejmě v úvodu musím pogratulovat Ester Ledecký k její fantastický další zlatý medaili. Nebudu chodit kolem horký kaše, potvrzuje to starý pravidlo, kdo se ze sportovců chodí do téhle show, jeho výkon jde nahoru a Ester přišla včas. Musí se chodit včas, to je jako s doktorem, tady je to stejný, ten sportovec, když přijde včas, pak to jde nahoru. Je teda pravda, že neubránil jsem se takový zvláštní věci, že když člověk vidí tu Ester, jak vítězí jednoznačně, a teď ona snědí vždycky ta druhá chuděra, která se snaží je taky tak rychle, až se rozfláká někde, tak jsem si představoval sebe, jak jsem na těch olympijských hrách, tady v té skupině závodníků nebo závodnic, jako je Ester, a oni mi řeknou, první kolo, seš vylosovaný s Ester. To znamená, že jedete domů hned po prvním. Tak jsem si hned říkal, že bych začal říkat, že nějaký zdravotní problém, že šel na marotku, jestli by nešlo to prohodit, protože je šance přežít aspoň do druhého kola, nebo něco, no. Ale Esterka teďko půjde ještě na Super G, kde doufáme obhají další zlato, a je to náš zlatý fenomén, který nemá svým způsobem ve světě obdoby. Ale když už jsme v tom zlatě a v té slávě a v tom talentu Ester, který je doplněný tou její fantastickou pílí, musím se vám přiznat, já s takový určitý jaksi charity soukromí se snažím u takových těch sportů, jako jsou běhy třeba, bo u toho sjezdu to je hned hotový a pak se kouká na časy a to, ale kde jsou ty běhy, tak vždycky vyhraje někdo a teď se mu všichni věnují a dělají s ním rozhovory. A tam pak vidíte, v záběru dobíhá jeden o půl hodiny později úplně sám. A já se snažím na něj koukat a vždycky si říkám, já jsem možná jediný, kdo se na tebe dívá. A on běží úplně bez povšimnutí, je úplně grogy, vyčerpaný, věnoval tomu stejnou píli, stejnou snahu, letěl stejně daleko a buď vypadla forma, nebo byl slabší. A když vidím ten jeho ustaraný obličej v cíli, jako by mě to připomínalo některé moje životní situace. Rád se na to někdy dívám s takovým soucitem, že i na tyhle lidi se musí někdo dívat. Dělám to sám. Zkuste se na ně taky mrknout.